Jsem holku šik, na krátký okamžik, bohužel mě ta má víla brzo zradila, jak pod afrodiziakem, utekla mi s AJŤákem s FI MUNI, jakem mě už je imuní. Chodí spolu na kuskus, programují v C++, já o ní pěl tolik od a oní smolí kód. Spalili těžko věřit mu, prý podle algoritmu, spal ženu 2-0, proč mě FI MUNI minula? Co se to děje? Zvečný kolegu padám do beznaděje. Dřív tě žrali, když si lovil mamuty. A teď letí na IT. Následuje množina věcí, které ajťák může pro svou dívku udělat. Říct, že je pro něj jednička mezi nulami. Přestěhovat se jen kvůli ní od mámy. Naprogramovat jí hru, kde princ kličkuje překážkami. A když pak v posledním levelu vysvobodí princeznu, klekne si k ní s prstínkem a na obrazovce vyskočí. Will you marry me? Měl jsem holku šik, na krátký okamžik, bohužel mě ta má víla brzo zradila, jak pod afrodiziakem, utekla mi s AJŤákem s FI MUNI, jakem mě už je imuní. Chodí spolu na kuskus, programují v C++, já o ní pěl tolik od a on jí smolí kód. Spalili těžko věřit mu, prý podle algoritmu, spal ženu 2-0, proč mě FI MUNI minula? Co se to děje? Z dnešních kolegů padám do beznaděje. Dřív tě žrali, když si lovil mamuty. A teď letí na IT. Sleduje množina věcí, které ajťák naopak nemá pro svoji dívku dělat. Provádět analýzu jejího života. Fix it. Používat na konverzaci s ní chatbota. Fix it. Ukazovat jí tabulku holek, které si chtělo motat. A to ani za předpokladu, že v kolonce overall score bude u jejího jména, z těch, co ho neodmítli, nejvyšší hodnota. Až konečně jednou holky pochopí, že IT není jenom pro chlapy, že i na lancí ti můžeš druhé hostit. A to neříkám teď jen tak z povinnosti, klidně napíšu si na tričko, že chci chodit s informatičkou, už jenom s informatičkou. Jo, co se to děje? Z dnešních kluků padáš do beznaděje. Přijdeš drony, když svařila mamuty. A teď letí, a teď letí, a teď letí. Co se to děje? Ti, co jsou out, padají do beznaděje. Zbytečně jste osedlali mamuty. Všichni